Tak, dobrý den, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání FC Hradecká Hale, MFK Karviná. Vítám tady hlavního trenéra Hradce, pana Davida Olejše, kterého hnedu poprosím o jeho pohled na utkání, to bude prostor pro naši dopověď trenéra. Tak, dobrý den. Samozřejmě převládá dneska obrovský zklamání, že jsme nedokázali navázat na ten výkon, který jsme předvedli minulý týden v Praze na Slavii. Myslím, že jsme do toho zápasu nestoupili dobře. Prvních 10 minut jsme prohrávali všechny souboje, tam prostě jsme chtěli být aktivní, prostě výkon na to tady před těma lidma první zápas. To se nám nepovedlo paradoxně, ale naopak jsme měli první tutovou šanci, kterou jsme prostě neproměnili, tam Mick Fabuden to dal krásně s Vojčísovi a bohužel prostě jsou to ty detaily, které pak ty zápasy lámou a třeba by to převalili na naší stranu. My jsme ten gól nedali a pokračovali jsme v takovém tom matném výkonu, kdy místo toho, aby jsme třeba ten gól dali a chytli jsme se, tak ten náš výkon dobrý nebyl, propadali jsme tam prostě v soubojích. Nelíbilo se nám to, soupeř pak šel do vedení ze situace, na kterou jsme se celý týden připravovali, což prostě z nás všechny mrzí, že jsme takový gól dostali. Tam si myslím, že jsme ještě dokázali odpovědět, že pak po tom gólu jsme se zvedli, přidali jsme v intenzitě, přidali jsme v kombinaci a zaslouženě jsme pak vyrovnali krásným gólem toho Vlčáka. Do druhé půle jsme si k tomu něco řekli, chtěli jsme prostě, aby ta aktivita z naší strany byla větší, bohužel. Dneska za druhý poločas se musím omluvit všem divákům, kteří dneska na ten stadion přišli, protože tam byla ta Karviná jednoznačně lepší. My jsme dneska nepředvedli dobrý výkon, to je třeba říct, jak to je a proto dneska nebereme žádný bod, že pak jsme prostě i dostali tu branku, když už to směřovalo k remíze, tak jsme dostali branku z trestního kopu, ale jak říkám, druhý poločas naší strany nebyl dobrý. Musíme si to dobře vyhodnotit a aby se tohleto neopakovalo, že ten výkon byl asi nejhorší, co jsem tady na domácím hřišti a omlouvám se ještě jednou lidem, bylo to prostě zklamání a soupeř zaslouženě vyhrál za ten druhý poločas. Díky za hodnocení, poslední vaše otázky. Ahoj Davide, byl obrovský rozdíl v pohybu a možná i v chuti vůbec jako snažit se hrát. Tak čím si to vysvětluješ? Nevím, ale souhlasím, že Karviná prostě ten pohyb a takovou tu vůli po tom vítězství měla větší dneska než my. To je třeba říct, a to je pro mě asi největší zklamání, protože já jsem dneska čekal mentalitu úplně jinou od toho týmu, nebo jsem zvyklý úplně na něco jiného, než jsme dneska předvedli. Nevím, čím to bylo, říkám, musíme si tohle vyhodnotit, promluvit si o tom s těma hráčem a je to za dlouhé době, kdy jsme prostě takovýhle zápas hráli. Musím říct, že nevím, čím to bylo, ale my jsme druhou půli, prostě do té druhé půle dobře nevstoupili, prohrávali jsme každý souboj, což nejsem u tohohle týmu zvyklý a to si myslím, že rozhodlo, my jsme se v druhé půli vůbec nedostali do hry a tam nás Karviná jednoznačně přehrávala a pak jsme tam dělali ty střídání, aby jsme prostě tam zvýšili tu intenzitu, i to tomu nepomohlo, pak naopak prostě jsme dostali druhou branku ze situace, kdy můžeme jít sami na bránu a místo toho, aby jsme šli sami na bránu, tak je trestný kop na druhé straně, to prostě vystřihovalo celý asi ráz do té druhé půle. Možná se tam, ty tady máš tým vlastně jenom plných Čechů a Slováků, pak Karviná má 6 Afričanů, jednou Francouze. Byli rozdíloví dneska. No a byli rozdíloví. Nechybí třeba tady ta typologie Hradci? Nechci tohleto teď řešit, jo. My tady ten tým skládáme, já jsem za to odpovědný, my jsme tyhle hráče si vybrali, samozřejmě ty hráči. Zase na druhou stranu, my jsme během 2 měsíců teď hráli 3. zápas Karvinou. Dnes jsme vyhráli, dneska jsme prostě prohráli, jo. To je třeba říct, musíme to přijmout, prostě taková je realita. Postavit se zpátky na nohy, kdy tohle fotbal patří. Samozřejmě ty hráči dneska, ať to byl Kning, ať to byl Kamara, ať to byl pak Konde, tak prostě byli rozdíloví, Sinkatek. Prostě to, co dneska oni předvedli, jak třeba uhrávali ty souboje, jak udrželi ty míče, tak to nám dneska chybělo od těch hráčů našich, to prostě tak je, takže někdy takový fotbal je, ale my to mužstvo, který máme, tak mu důvěřujeme a stojím za tím, jaký hráče jsme prostě přivedli a kteří tady jsou. Díky. To tady takový jako je zápas, vůbec jako, že z té lavičky vlastně nevidíte, z čeho se odrazit, že to tam za trimu to tam vypadávalo s rukou, ta obrana nefungovala, Davida byl takový nevýrazný dopředu, Mihálek si to tam patou skopne za sebe.
jeden tam měl dobrý náběhy nebo okamžiky a zase hodně čekáte ty góly. Že? Jo, já souhlasím, říkám, někdy prostě ten fotbal někdy přináší tyhle ty situace, jo. Vím, hrál jsem to někdy, ale mě spíš jako mrzí, že jsme se nedokázali dostat do toho zápasu prostě věcma, který ten tým zdobí. Jo. Jako my jsme působili pak i jsme chtěli tím střídáním prostě to zlomit, nějak to zpátky nastartovat a bohužel dneska ten výkon náš, a souhlasím, byl jako matnej. Tam samozřejmě pak jsou to ty detaily, tam kdyby, jak říkám, my jsme 8 minut, 10 do toho nestoupili dobře, ale první tutovou šanci jsme měli mít a byla tutová, že jo, tohle musíme proměnit a třeba by nás to nakoplo a ten zápas by se vyvíjel jinak a jednou by to složilo, jo, a to byl ten detail, který třeba rozhodl, že ten zápas jsme dneska nezvládli, že my jsme se do toho zápasu nedostali. Mrzí mě to hlavně kvůli těm lidem, kteří dneska přišli, protože přišli v hodném počtu, fandili celý zápas a za ty lidi mě to mrzí, dneska jsme jim nepředvedli dobrou podívanou a tak to prostě je. Nějaké další dotazy? Pokud nejsou, tak bych vám. Já děkuji.